Oh, he treats me with respect. He says he loves me all the time. He calls me 15 times a day. He likes to make sure that I'm fine. You know I've never met a man who's made me feel quite so secure. He's not like all them other boys. They're all so dumb and immature. That's just one thing. Ahoj, takže vítám vás u tohoto videa. Dneska vám chci oznámit, že mě okradli holky. Promiňte mi to, takže nebudu až tak často natáčet. Je mi to fakt nic, to mám úplně prázdný šatník. To, co oblečení vidíte v inventáři a na mě, to už mám z Epony a něco koupené za úkoly. Takže jsem nic neměla, měla jsem takové ty základní věci. A odskřetám masku, takže jsem vypadala naprosto hrozně. Ani mazlíčky nemám, ani nic pro koně. To, co zase vidíte, je fakt jenom koupené, ano, ať víte. A tak, to jsem vám chtěla ukázat, ať víte, tak to ještě nebude všechno, ani koně nemám vůbec žádné. To jsem měla celkem hodně, jak vidíte z mých videí. Takže, jo, ještě videa budou vycházet tak asi jednou týdně bych chtěla, aby vycházely. Budu se o to snažit, tento týden jsem vám natočila ten speciál, jak jste chtěli. No, jak jsem vám to spíš slíbila, a to bude asi všechno, tak asi dáme čau, tak čau.